Ahoj, vítám vás u dalšího videa o blendy a produktech. Dneska si budeme společně povídat o produktu Citrus Matcha. Za mě matcha čaj je určitě lepším zdrojem energie než samotná káva, protože obsahuje látku L-teanin, která dokáže vlastně vyvolávat takový pozvolný nárůst i pozvolný pokles energie a zároveň na rozdíl od kávy to není pouhý extrakt, ale získává se vlastně z celé té rostlinky. To znamená, že matcha čaj se vyrábí vlastně z celých lístků toho čajovníku čínského. Díky šetrné výrobě se zachovává i spoustu antioxidantů, takže určitě podporuje i naši imunitu. A co je určitě i důležité zmínit, tak matcha díky L-teaninu se řadí mezi přírodní stimulanty, tudíž dokáže i rozpohybovat váš metabolismus a používá se například i při redukci hmotnosti. Za mě je skvělá v tom tato směs, že obsahuje i mučenku a citronovou šťávu, tím pádem si získává přirozeně sladkou chuť a nemusíte ji nějak jako doslazovat cukrem. Citrusu matcha si nemusíte připravovat jenom čaj, ale i třeba osvěžující limonádu na léto, nebo třeba latte, dají se z něj dělat i wafle, nebo třeba maska na obličej. Takže pro více zajímavých tipů určitě mrkněte na náš Instagram nebo do našich blogových článků a nechte se inspirovat.